bych ho chtěl mít až ke hvězdám. Nemusel bych si to dělat sám. Furt sám, furt sám, furt sám. Máme ptáky krátký, jak v pořádcích šaltrpáky. Je to tak, sere mě můj malej pták. Takže pánové, dlouho jsme se neviděli, za to se omlouvám. Chyběla mi tak nějak trochu kombinace času a energie. No a měl jsem nějaký menší problémy na motokole. Takže jsem se snažil řešit a je pravda, že prostě natáčení videí vám to dost zpomaluje, takže něco jsem dělal mimo kameru, jako je třeba tadyhle to nový uchycení motorů. To starý bylo takový jako, no, jste to viděli, že jo, takže tam byl plech a vlastně ten plech se odpíral jenom hranou do toho rámu, takže jsem se pokusil vyrobit takovýhle hliníkový blok, který má jednak jak profil toho rámu, horký, tak vlastně tady ten úhel je tady zafrézovaný do toho bloku, takže to sedí líp o něco. Doufám, že mi půjde sundat hlava, samozřejmě budu muset vždycky dát pryč celý výfuk. Bohužel se mi tím zvedla pozice toho řetězu, takže teď jsem tady v kolizi malinko s tím šteftem. Taky jsem se pokusil vyřešit to, že mi ten řetěz tady drhnul ten rám, což by teď bylo ještě markantnější. Takže jsem dal druhý napínák řetězu. Ukázalo se, že to je poměrně těžký na seštolování. Takže je to poměrně těžký na soštolování, prostě aby ten řetěz někde se nějak nenabíhal. Ani teď to není optimální, ale jezdí to. Bohužel dost pravděpodobně možná mi ten řetěz teď bude drhnout tady, takže je dost možný, že to v budoucnu ten druhý napínák odstraním a pokusím se to řešit nějak líp. Další věcí, kterou jsem řešil a dlouho jsem ji řešil, tak byl ten karburátor a přívod paliva. Začalo to vlastně tím inkontinentním karburátorem, pak se ukázalo, že vyčištění trochu pomohlo, pak jsem zjistila, že zase zašsviněnej, takže jsem tam zkoušel dávat nějaký filtry, ty se hned lámaly, blablabla, furt jsem to čistil a tak dále. A pak se ukázalo, že prostě nový filtr a lepší hadičky se zdá, že to vyřešili a že mi teď nemizí prostě benzín z té hadice. No. Podezříval jsem i právě to, že mi ten motor jako částečně zvibroval. Myslím, že takhle. Nevím, teď se nejsem jistý, na jednu stranu. Takže mi ten plovák jako dostatečně nevypínal. Nevím, proto jsem vlastně dělal i to nový uchycení motoru a taky by mi to neničilo tolik rám. Každopádně tady ty černé hadičky se zdá je lepší volba. No a potom jsem vyřešil vlastně tlumič výfuku, který mám dvoufázový a který, jak uvidíte, pěkně tlumí a ukážu vám i trochu ty střeva a dám vám odkaz na to, z čeho jsem čerpal. Jednou k tomu budu chtít dát pěkný paint job. No, takže takhle to vypadá. Já dostříhám teda ty věci, které mám natočený a v dalším díle bych se chtěl věnovat seřizování karburátoru a uvidíme, co okolnosti přinesou. No.
Takže pánové, duální tlumič. Toto přijde na výfuk, jo, flexi hadice, ta přijde zase tady do toho. A tu na tom kusu budou vlastně dva tlumiči. První bude tady takhle nasazená tady ta plechovka s těma objímkama a ten prostor mezi tou plechovkou a tou trubkou, v který vidíte, že jsou vytvořené díry, tak bude vyplněný drátěnkama. Teorie je taková, ty plyny a zároveň i ten zvuk, vlastně, který se hřine tím výfukem, má tendenci unikat do těch okolních prostor, protože je pod vyšším tlakem a to už je jasný, drátěnky ho utlumějí. Dále tady bude takový speciální tlumič, dám odkaz do videa, je to takováhle krabička, jsou v ní takové lamely, každá lichá lamela je kratší a dosedá tady na tu stěnu, každá tu má 3 díry vyvrtenou. Každá sudá lamela je delší, dosedá tady na tu stěnu a tady mezi tou stěnou je potom mezera. Jo, tu je vchod, tady už mám díry udělané na nejty, takže to bude takhle tady přidělený. Takhle, to je nějaká výstuha a tady je vlastně s vystřiženým spodkem potom bičko a tudy půjde plyn ven. Tak, dám odkaz, celý to poskládám, na spoje budu používat trhací nity, epoxid, silikon, co bude třeba. Let's go! Takže pánové, s tím tlumičem jsem fakt maximálně spokojený. Nevím, jak moc tam přispívá vlastně jakoby to dvoufázový tlumení. Obecně se mi zdá, že tadyhle ty tlumiče, kde prochází ta děrovaná trubka skrz nějaký kontejner s tou absorpční nějakou matricí, což teda v mém případě jsou ty drátěnky. Takže tady ty tlumiče až tolik nefungují, takže si myslím, že velkou část toho tlumení působí ten lamelový tlumič. Opravdu ten rozdíl 15 decibelů je jako fakt super, protože jak tam píšu, tak vlastně je to logaritmická jednotka při základu 10. Vlastně když řeknu, že máte zvuk, který má 30 decibelů a máte zvuk, který má 15 decibelů, tak ten, co má 15 decibelů, není o polovinu slabší, ale je vlastně, já nevím kolikrát to je, jestli 30krát nebo kolikrát prostě slabší ten zvuk. No, tam jsou nějaké amplitudy a nějaký výkony, přesně nevím, ale prostě je to mazec a doufám, že to bylo pěkně slyšet i z toho videa. Co se těch plánů týče, jak jsem slíbil, v popisu bude odkaz na zdroj. Trošku jsem se odchýlil od toho původního designu, zejména v tom, že jsem se odrážel od existující krabičky, což byla nějaká plechová krabička z IKEA, tuším, co jsem prostě měl doma, která byla trochu větší, trošku myslím vyšší, trošku širší, trošku delší. Takže jsem to přizpůsobil tomu, takže mezi těma lamelama mám trochu větší mezery, jo. Mám tam vlastně M8 matky, který mají tak kolem 6 mm, nebo něco mám přes 6 mm na výšku. A další vlastně odchylka byla ta, že jak uvidíte na těch plánech, tak já vlastně mám skrz celou tu krabičku vlastně závitovou tyč. A když jsem to konstruoval, tak jsem si blok těch lamel s těma matkama
vlastně slepil vteřňákem a jedlou sodou. Jestli neznáte trik s jedlou sodou a vteřňákem, tak vlastně když někam dáte jedlou sodu a kápnete na to vteřňák, tak ona okamžitě stuhne a udělá to takový jako tmel, takový svár. Jo. Takže jsem si namazal ty závětovky vazelínou, aby se mi to na to nepřilepilo, a nasuchl jsem si vlastně celý ten blok těch lamel, slepil mimo tu krabičku, kromě úplně vrchních matek, a celý ten blok jsem pak zasunul do té krabičky a už jsem to jenom prošrouboval tou závětovkou. V jedno místo se mi to rozlepilo a šlo to v pohodě. No, takže tak, omlouvám se, že jsem to nenatočil. Házel jsem teď do toho nějaký fotky, mám jich jenom pár z toho, když jsem dělal ty lamely. Dejte si bacha, vlastně oni ty lamely jsou v podstatě stejný, ty sudý a lichý, akorát jedny jsou otočený, tak si dejte bacha kam, jak je otočíte, kde budete mít tu díru, protože já jsem to otočil na poprvé nějak blbě a musel jsem vlastně 4 ty lamely vyrábět znovu, protože prostě ten offset těch lamel byl špatný. Vlastně ty s tou dírou tak čučily dopředu ven z té krabičky, místo toho, aby byl jako zanořený. No, prostě 2x měř, jednou řeš. Co se toho uchycení motoru týče, jsem se taky teď velmi spokojený. Opět se omlouvám, že jsem to moc nenatočil, nebo vůbec nenatočil. Řezal jsem to pokosovkou, šlo to pěkně, ten hliník řezat pokosovkou, opatrně. A co se potom vlastně výroby toho profilu týče, tak jsem si udělal nejdřív nějakou šablonku z kartonu, kterou jsem dělal asi na 6x, protože mi to moc nešlo, tak aby kopírovala vlastně ten rám. A co se ubírání materiálu týče potom z toho hliníku, tak jsem používal klasickou frézku na dřevo s karbidovanýma frézama. Šlo to, ale doporučuji, pokud nemáte zkušenosti s frézkou, normálně na dřevo. Jako myslím, jestli nemáte zkušenosti s obráběním dřeva, tak si dávajte bacha, protože tohleto, když kopne, tak to kopne fest. A taky brejle, ideálně dlouhý rukávy. Ty pelinky byly jednak hodně ostrý, lítaly velkou rychlostí, takže já jsem měl pak úplně pojebaný ruce všude. A jsou taky dost horký. Jo, takže pomalu, ale šlo to, paráda. Nepovedlo se mi to až tak přesně, jak jsem si představoval, ale aspoň se s tím dá trošku šibovat, je to určitě lepší, než to bylo. A to bude tady z těch keců asi už všechno, takže ať to lítá, jak jsem slíbil, příště bude ještě nějaký díl výměna toho druhého gufera a nějaký věci, co jsem měl natočený, a potom bych se chtěl věnovat nějakému tuningu karburátorů a přetriskování karburátorů s takovým fíglem, no, tak uvidíme, jak to vyjde. Taky jsem našel u kontejnerů, ano, našel jsem u kontejnerů nádrž od nějaký motorky, takovou plastovou, má rozbitý ventil a tak, ale myslím si, že to bude určitě lepší náhrada za tu nádrž, která tam je teď, protože ten dojezd tady na tu nádrž je fakt jako směšný, no, s tím, jak to žere. Takže teď už to je fakt konec. Tak ať to lítá, ať je péro.